Nazdar Patriku. Čau Adame. Nazdar diváci. Dneska jsme se tu sešli u něčeho poměrně nestandardního, protože unboxingy moc často neděláme na gamesech. Myslím, že párkrát už byly. Každopádně dneska si tady ukážeme novou. Je to, jako co to je? No není to konzole, je to PCčko. Je to počítač, no. Steam Deck. Steam Deck od Valve, nový handheld, lomeno počítač, přenosná věc, na které jdou hrát hry, ale jde tam dělat asi úplně téměř cokoliv, když chceš, protože to je počítač. To je ta výhoda, jakoby, asi výhoda toho, že to je vlastně počítač, že sice to zařízení má mít předinstalovaný, nebo má předinstalovaný vlastně Steam OS, na který on běží pak jako Steam, ale vy můžete z toho vyskočit ven, máte plochu vlastně na Linuxu, můžete tam nainstalovat klidně Windowsy, dělat si s tím, co chcete, klidně jako Epic, EA, všechny tyhle ty obchody a hrát na tom i jiný hry, co nejsou třeba na Steamu. Yep. Nicméně to si dneska asi pravděpodobně ukazovat nebudeme, dneska si to jenom otevřeme za čerstva a určitě se ale se Steam Deckem teď na gamesech budete vídat trochu častěji. Já jsem měl to štěstí, že jakoby relativní, že jsem vlastně to objednal docela ještě brzy, protože je to teda moje verze, kterou jsem si osobně koupil. A ještě jsem byl v Q1 pro tento rok, nebyl jsem úplně ten úplně první, co to dostal na konci toho února, ale tak jako je tady konec přelom března, dubna a nějak mi nevadí, že to mám o měsíc později. Každopádně půjdeme to kuchnout. Půjdeme to kuchnout. Koukneme se, jak to vypadá, řekneme si k tomu možná jenom nějakých pár detailů. Jo, tak tady to máme. A já rovnou ukážu takhle pár krabice, když vám to přijde a přišlo to teda ani ne za týden, takže jsou fakt pohotoví. Z Nizozemí, by the way, ne přímo z Washingtonu, nebo jo. Teda z Seattle, nebo kde jsou Valve? A neplatilo se ani poštovní, nebo bylo prostě jakoby v ceně, to mě taky jako mile překvapilo, že jsem musel právě platit něco z Ameriky. Tohle se mi tady jako velice líbí, tyhle ty ikonky. Připomíná to trochu samozřejmě portál. Je to portál, no. A tady vzadu až máme vlastně logo samotného Steam Decku. Nebudem k tomu dávat magnety zjevně, nebudem na to házet skleničky, nemám používat deštník. Dobře, to jsou velmi specifické instrukce. Tak. Každopádně ani to asi nemáš úplně dávat do ohně podle téhle ikonky. A tak protože to tam jsou baterie a ty asi blbě jako se hasí. Asi to bude asi trochu nabité. No, což by všichni majitelé Tesly co někdy nabourali. S tím nemám zkušenosti. Každopádně čistě poctově, než to ještě úplně rozbalíš, jak je to moc těžké, takhle jako, třeba je to těžké třeba jako... Je to 1,15 kg. 1,15 kg. Což Steam Deck má mít nějakých 600 gramů, něco takového, myslím, dvojnásobek jako Switch. Aha. A tohle teda mnohem těžší, tak uvidíme, co všechno nám tam k tomu dali. Tak ostatně Steam Deck by měl být jako trošku macatější, že jo, než Switch nebo ano. Jakýkoliv asi tablet a telefon, protože je to přece jenom trošku větší PCčko. Tady máme strašně textu v mnoha jazycích. Je tam něco v češtině, to nebude. Vidím on the subway, on takže the subway. Můžeš hrát v tramvaji nebo v metru zjevně. Možná i auto v autě, třeba během řízení. On a Ferris wheel, takže na ruském kole můžeš... Tak, tady nějaký varování, napájení, nezájem. Ukaž to si podívej na Tak, asi nebudeme zdržovat jako... Ale tady máš nákres ještě. Jo, ty vole. Na druhé straně. To vypadá jako real life velikost, teda jako... Možná je. Zajímavé, to se bojím. Dobře. To je trošku velké. Je to veliké. Ale tady už vidíme, že to opravdu je veliké, protože... Vy to možná tak nevidíte, ale já to cítím. hele, potřebuji asi nožík, to jo, sorry, nevypadá. Ne? Je to otvírací. Jo, okej. Okay. Tak. Jo, to má i takovou fešnou tu, jo? Jde to rovnou s pouzdrem, což je super, ale to pouzdro vypadá jako nějaký jako na celý oběd mi přijde. Your games are tak, going tady máme this. Minimalistický design. A to vypadá hezky, ukaž, můžu a zezadu, ošahat. No a je zvláštní, že tady máme jako, je to tvrdý, aha. Ale tady je nějaká prohlubeň a... Jakože to dáš za opasek třeba. Zjevně to tak vypadá. Nebo můžeš na běhání, že prostě jak máš takový přesně, typu pouzdra na mobil. Přesně, pouzdra na mobil na prvé ruce. Tak, takže pouzdro vypadá teda jako, je aspoň jako, že fakt tvrdý, že se nebudu bát, když to někam dám, že se mi zlomí. Jo, to ne, to ne. Takové nějaké pouzdro jsem si musel dokoupit. Tady máme nějakou cíl, aby jsme se... Chceš to ocílovat? Já nemím dneska mluvit česky. Jak je tady Adam, tak úplně opadne prostě. Tak, ale tímhle poruším asi všechny možné záruky, nebo já nevím. Tak to by si měl přečíst právě v těch papírech, které si odhodil, že tě to nezajímá. Nezájem, jedeme na to. A to vypadá hodně cool, tady tato věc. Jako, nechci tady úplně rozbírat kvalitu těch samotných jako těch. Jak je ten zip? Pojezdů, popíš mi ten ale zip. To právě dost dobrý. 80 jenom za zip. Tak, tak ten macek jako. Vypadá to na první dobrou docela pěkně, tady je asi vytahovátko, ano. Jediná bílá věc asi na celým Steam Decku.
On se vlastně nedělá, že jo, v jiných barvách, myslím, jenom tahle černá, nebo... Na první dobrou to tak těžce nepůsobí. Ne? Což se tak nějak říkalo. A čistě jako od pohledu to fakt vypadá jako velmi macatěji než Switch, i třeba Switch OLED. Jo. Přičemž nemá to odnímatelné, že jo, jakoby Switch-kony, nebo jak to nazvat? Joy-kony. Teda, ne, Steam Deck-kony. Deck-kony. Steam-kony. Tak, ale už tady prostě vidíte to, co si to vlastně třeba převzalo z... Steam kontroleru, že jo, na to ty touchpadové ploštičky, takže se na tom budou dát hrát střílečky, nebo dá se to na tom asi naučit, asi co sám jsem to ještě neskoušel. Obrazovka je dotyková, když takhle zkusím... Jak na to je působí zajímavý, zajímavý povrch mají takovej. A přijdou mi jako, že jsou... Jak mají tam velkou prohlubeň na palec třeba? Jako nemají, pohodlně nemají. Se ti tam vleze? Nebo? Nemají, nemají. Já jsem zvědavý, až vyzkouším vlastně to, že myslím, že ta pravá páčka má vlastně reagovat už jenom na stisk, nebo na to, že přiložíš palec. Ani nemusíš mačkat na cvaknutí, ale jenom na přiložení už to něco udělá. Jo. Jinak má to i triggery, které nejsou jenom jako cvakací, ale prostě mají tah. Takže závodní hry na tom taky budou třeba lepší než na Switchi, který to nemá pořád. No, to je bohužel. Jenom plnej plyn nebo nic. Velká nevýhoda Switche. Zároveň se myslí pak na gamery, že to už rovnou má zadní tlačítka, což prostě třeba nemají ani DualShock, že jo, a DualSense, prostě pořád to nemají, musíš si kupovat pak. Myslím, jaký elitní Xbox controller to má, že jo, ale ten standardní myslím ne. Tak, tady odsaď tam to bude asi pěkně foukat. To mě docela osobně zajímá, ale to si teda jako dneska neukážeme, jak to funguje v zátěži, respektive jak s baterkou, tak i co se týče jako teploty a hluku. Ale... Má to jacka na sluchátka, hurá. Což je taky super, jinak se to nabíjí USB-Cčkem. A tady to vypadá hlad, je to z plus minus. Co D-pad? Jak na to působí D-pad? Dobrý? Ale asi dobrý, přijde mi docela malý. Jo, to nás nechci říct, že jako malinký. Vypadá malý. No to je, jak je to černý, se to leskne, tak. Tady to bude víc vidět. Aha. Jinak tady je strašně zajímavé, jak je to Bčko jakoby utopený už v tom kraji. Jo. Jako to mělo popravdě ale... i Steam Controller, že jo? Tyhle jo? Ty A, B, X, Y, takové trošku... Tohle mi přijde... Nahňácené na sobě, no, ale trošku utopené. Tohle mi přijde, že obojí je docela dost fakt jako minimal, malinký, jako hodně blízko sobě, tak jsem zvědavý, jaký to bude během toho hraní. Na druhou stranu Joy-Cony to taky nemají úplně největší a člověk si zvykne, že jo? Jo, jo. Jinak jako přijde mi, že se to fakt drží dost dobře a takhle během té chvilky, co to držím, to na mě hnedka nepůsobí, že by to bylo nějak jako pocitově těžší prostě než ten Switch. Jo, což si myslím, že tím, jak je to velký, tak se ta váha mezi tím jako rozluje, že jo, rozloží. A protože to má fakt jako dost dobrý to madlo, jo. Pěkně tlustý jako do dlaně, tak jsem překvapený, že jako zatím mi to tak těžký nepřijde. Já to hodlám otestovat na tom, jak hraju na Switchi, to znamená v posteli s tímhle s tím nad sebou, že jo. Ježiš, to jo. Tě budou bolet ruce za půl což, hodiny, ne? Což hoďku vydržím, ale jsem zvědavý, jak dlouho vydržím s tímto. Samozřejmě to je můj styl, že jo, jako, jasný. Jsem si vymyslel sám. Já to ještě můžu klidně zkusit zapnout. Jestli ukáte ještě tady nějaké poslední věci jako v krabici, jo, a pak to můžeme zkusit na nožík. Jo, sorry. Jestli furt něčím hraješ. No. Jinak je to ta verze nejmenší, šel jsem do nejlevnější, protože ještě nikdy jsem takhle naslepo nešel do nějaké herní proprietky. Ale tak čistě co do vizuálu jsou ty verze stejné, že jo, myslím? Jsou myslím stejný, ale ty dražší mají lepší povrchovou úpravu toho skla. Jo. A jde hlavně o tu kapacitu vnitřní, já mám 64 GB vlastně volného místa, jinak je tam 256 a 512. Popravdě není moc. Ale já právě počítám s tím, že vlastně do tohohle sem by myslím, to tam asi není moc vidět. Tak. Jo, teď. Teď tam by měla jít SD karta. A vzhledem k tomu, že já se na tom nechystám hrát Elden Ring a tyhle ty obrovské věci, které sice na tom běží, ten Elden Ring jsem vyloženě viděl v běhu a vypadalo to skvěle. Nějakých 20 až 30 FPS, ale prostě jako s tím počítáš na takovýmhle zařízení. Pokud z nějakého důvodu za každou cenu potřebuješ hrát Elden Ring v tramvaji, tak asi můžeš teď. No. A z té SD karty by to neběhalo tak rychle načítání a tak prostě není takový, se říká. To jsem tak vypochopil i od Jirky, který samozřejmě Steam Deck ten můj podrobí nějakému hardwareovému testu, tak já se na tom chystám hrát takový ty malý indie věci a těm SD karta úplně vadit nebude, protože ta hra se jako jednou načte a běží. Jo. Tak jinak tady mám teda nabíječku. A vypadá velmi standardně. Není to vydávací, že nemá připojení do počítače. Jo. To je možná trošku škoda, ale... Je to USB-C, teda samozřejmě. Všichni máme mobily a k těm to dávají, takže... No jasný. Bloček. A jinak to vypadá, že to je ALES. Je to vše? To znamená, myslím, že k tomu je dokoupitelný dock. Ten jsem si nekupoval.
Protože to úplně jako nepotřebuji, když to jde nabít takhle. Prostě chtěl jsem to, když už na to mám nějaký peníze rád, tak jako co nejmíň, se napálím co nejmíň, když to bude hrozný. Dobře. Že? Tak já to zkusím zapnout, nevím, jestli to může mít nějakou baterku z... Uvidíme, jestli tam to nebyly ve skladu někde. Zkus to zapnout, ale určitě si nebudeme ukazovat nějaké celé menu a všechny věci. Od toho pak bude třeba... Vypadá to, že to nereaguje, jestli to nemusím držet třeba půl hodiny. Zkus to chvilku držet, třeba na první spuštění. A nebo to třeba je vadnej kus, jako... A nebo to zase zabalím a pošle to zpátky. To vypadá, že mu nechce, jestli mi navod neřekne, že se nejdřív musí s tím prostě třikrát oběhnout barák nebo a, něco. No a pak to nabít ještě třeba a tak, tak. Můžeš tam dát možná nás, jenom na chviličku, porovnat třeba s mojí hlavou, jak je to velký. To je velmi relevantní. Jako je to velké, čistě je, takhle... Je, to do ruky, co ukaž... řekneš. To, no, čekal bych to těžší od pohledu. Ve výsledku to vlastně působí, blbě to řekne, jako lacinej plast, jako ono tam nic jiného na to moc není, že jo? Mm-hmm. Ale... Jako D-pad je malý, tlačítka jsou malé, ale ne, tak aby to vadilo. Spíš ty páčky se trochu bím, že jsou takové kluské, mi to přijde trošku. Možná jsem zvyklý na páčky, jako... Mm. Nevím, nevím, jste to vyzkoušet pořádně, což uděláme. Já ještě budu muset přijít na to, proč teda tohleto tady má fakt jako to obrovitánský pouzdro, prostě gumu, na něco si to připnout, ale... Největší záhada celou s tím, protože tam guma na, je tahle guma na pouzdru, tak... Ale první dojem to na mě dělá jako moc pěkný, vypadá to prostě jako kus solidního hardwareu, prostě nic jako levného opravdu. A teďkon to půjdu nabít, no a nemůžu se dočkat večera. Cool, to zní dobře. A my si to ukážeme víc, asi jako už s nějakými dojmy z nějakého jako uživatelského hlediska. Nejpozději si myslím příští týden ve Fight Clubu. Tenhle to nestihnu, to zase jako po dvou dnech. Ne, to ne. Chtěl bych to otestovat na co největší množství her a vzhledem tomu, že teda mám tu nejmenší kapacitu, tak než tam stáhnu Cyberpunk, než jo, mi tam vyjde, no, to než je... ho zahraju, než ho, stáhnu, než ho sundám a zase tam stáhnu něco dalšího. Čistě teoreticky si tam můžeš zapnout stády a hrát na ní Cyberpunk a pak neřešit, no, že ti to zabírá, já nevím, kolik má Cyberpunk. A to prostě zní jako zařízení, který má jako velký potenciál. Ano, tak uvidíme, jak se naplní, uvidíme, jaké to pak bude ve Fight Clubu, jak si to zanalyzuje Jirka a uvidíte na Games.cz. Tak to byl rychlý unboxing. Mm-hmm. Díky, Adame, že jsi mě tím takhle doprovodil. Já děkuju za příležitost. Já se jdu bavit. Mějte se. Čau. Čau.